Dobrý den, na sportovním kanálu České televize se po nějaké době opět objevuje špičkový curling. V následujících 2 hodinách budete mít možnost sledovat záznam finále výborně obsazeného turnaje světové série WCT nebo World Curling Tour evropské odnože v této soutěže ve švýcarské Bazileji. Proti sobě vynikající kanadský tým, skipovaný Bradem Gyushuem, olympijským vítězem. Tady vidíme tu sestavu, Jamie Korab na jednice, dvojku hraje Ryan Fry, trojku Mark Nichols a 4 Brad Gyushu, to je skip tohoto týmu. A tyto Kanaďané se představili ve finálovém utkání proti domácím Švýcarům, tým Štekli, který skipuje Ralf Štekli. A tady vidíme tuto čtveřici, Simon Štrybin, Markus Egler, Jan Hauser a právě skip Ralf Štekli. Sledujeme první kameny prvního endu tohoto finálového zápasu. A možná bychom si na úvod, protože samozřejmě curling není sport, který se na obrazovkách objevuje úplně každý den, každý týden, mohli připomenout pravidla tohoto gentlemanského sportu a od toho je tady se mnou v pražském studiu Karel Kubeška. Příjemný dobrý den vám přeji. Rozhodně se hodí na začátek zopakovat pravidla pro ty, kteří je zapomněli, řekněme, za dobu, kdy curling nebyl příliš často k vidění. A pro diváky, kteří o curlingu nevědí prakticky vůbec nic, tak říct to nejzákladnější. Curling je tedy olympijským zimním medailovým sportem. Na curlingové dráze proti sobě nastupují 2 týmy. Týmy jsou 4členné. Každý z týmů má pro hru k dispozici sadu 8 kamenů. Sady jsou od sebe barevně odlišené. Týmy se v odhodech střídají a každý z hráčů v tom 4členném týmu odhazuje v průběhu zápasu 2 kameny, vždy tedy střídavě se soupeřem. Po odhodu všech kamenů se vyhodnotí situace v kruzích a vítězí ten tým, který má svůj kámen umístěný v cílových kruzích a má ho nejblíže středu. A počítá se mu tolik bodů, kolik jeho kamenů je umístěno v cílových kruzích blíže středu, než je umístěn ten nejlepší kámen soupeře. Čili ten takzvaný end končí většinou výsledkem 1-0, 2-0 nebo 3-0, případně 0-0. 0-0 je v okamžiku, kdy v cílových kruzích po odhodu všech kamenů neskončí žádný kámen. Vždycky tedy nejméně na jedné straně skóre je 0. Výsledek 2-1 či 3-2 v endu být nemůže. Nemůže. Pro identifikaci dodejme, že Švýcaři odhazují žluté kameny. Teď právě vidíme jedničku švýcarského týmu. Dvojka už je to, Markus Egler, ano, zkušený curler. To znamená, že začínají odhazovat dvojky. Kanaďané tedy mají červené kameny. A v tom předchozím úseku jsme měli možnost vidět úspěšný kanadský takeout. To znamená, kdy je kámen vyražen z kruhu. No ale tady vidíme, že Egler opravdu, kterému už je 39 let, má už něco odházeno, to byl velice pěkný kámen. Markus Egler je možná dokonce nejzkušenějším hráčem, který je teď na ledě, jednak věkem, protože většina hráčů nemá ještě 30 let, aspoň z těch 8, které na ledě vidíme. Markus Egler skipoval svůj tým celou řadu let v minulosti. Je fakt, že si dal pauzu několika letou. Od toho, řekněme, nejkvalitnějšího curlingu a pak znovu naskočil a myslím si, že je velmi, velmi platnou posilou pro tento švýcarský tým. Mnohokrát jsme měli možnost ho vidět na mistrovství Evropy i na mistrovství světa, kde vždycky velmi dobře odehrál při nejmenším svůj standard. To jsme teď měli možnost vidět v podání Kanaďana Ryana Frye, který odrazil kámen, který stál před kruhy, tak ten kámen tam stál proto, protože první kámen vlastně jedniček nemůžou být vyraženy. Platí tam takzvané pravidlo o free guard zone a tyto kameny jsou následně využívány proto, aby se za ně schovaly ty další, aby mohly zůstat co nejdále na kruzích. No a viděli jsme, že Fry vlastně odrazil ten švýcarský guard, který stál před kruhy. Já věřím, že budeme mít v průběhu zápasu ještě několikrát možnost se například k tomuto speciálnímu pravidlu vrátit. Protože je to jedno z takových možná méně obvyklých pravidel ve sportu, který se jmenuje curling.
Teď to vypadá, že kanadský tým se bude pokoušet vyčistit situaci před cílovými kruhy a vytvořit si tam situaci, která by byla dobrá pro ně, protože podle grafiky vidíme, že Kanaďané mají výhodu posledního kamene v prvním endu, to je velmi důležité. Podařilo se to jenom do určité míry. Kanaďané si rozhodně přáli, aby i ten druhý kámen skončil v cílových kruzích, aby se jich alespoň dotýkal, aby tím vytvořili tlak na švýcarský tým. Protože v koncovce toho endu by i tenhle ten kámen se mohl počítat a mohl by znamenat bod. Přesně tak, protože Švýcaři už by museli dbát toho, aby buď dokonale ochránili ten svůj kámen, který je v cílových kruzích zatím nejlépe umístěn, anebo aby neustále udržovali v cílových kruzích dva své kameny, tak aby se Kanaďanům právě nepočítal ten, který je někde na kraji cílových kruhů. A tohle to je Jan Hauser, vlastně nejmladší ze švýcarských curlerů, je mu teprve 23 let. A vidíme jeho čistý takeout, kterým vyrazil kanadský kámen z kruhu. A Švýcaři teď mají na kruzích dvojku, ale v podstatě takto kameny takto blízko u sebe se dají jedním kamenem snadno vyrazit. Není to určitě problém. Brad Giušu to i ukazoval, že chce, naznačoval tedy, že chce vyrazit ten kámen, který je jakoby vně toho středového koridoru. Nicméně to sebou samozřejmě přináší automatické vyražení i toho druhého žlutého kamene a odrolování kanadského kamene někam na kraj cílových kruhů. Tam pak v průběhu toho endu může hrát roli ten červený kámen, který je před cílovými kruhy, protože za něj budou moci Kanaďané zajet v případě, že by Švýcaři udělali chybu. Nicméně Mark Nichols hodil možná o něco rychlejší kámen a proto jeho kámen vyroloval ven z kruhu a teď Ralf Štekli má možnosti dvě. Buď může vyrazit ten kanadský kámen, který se sice vzdá jako kámen prakticky zbytečný, protože je před cílovými kruhy, ale Ralf Štekli si je velmi dobře vědom toho, že by Kanaďané za tento kámen mohli zajíždět a mohlo by mu to způsobit problémy, čili jednou z variant určitě je zbavit se tohoto kamene a druhou by bylo eventuálně hraní do cílových kruhů někam trochu dál od tohoto kamene, aby pro Kanaďany nebylo snadné po vyražení kamene rolovat za ten guard, u kterého právě Ralf Štekli stojí. Vypadá to, že si Ralf zvolil variantu skutečně vyražení kanadského kamene a rozhodně se pokusí o rol směrem do cílových kruhů. A vypadá to, že to je hodně rychlý kámen a i tenhle ten na cílových kruzích neskončí. To znamená teď naprosto čisté pole, čisté kruhy a je to často poměrně běžný obrázek na začátku utkání, kde týmy bývají spíš opatrnější a hlídají si především vlastní chyby a až někdy kolem třetích, čtvrtých endů se rozbíhá ten vlastní boj. Není to úplně pravidlo, ale velice často to tak bývá. Připomeňme, že se na těchto turnajích hraje na 8 endů. Pokud by byl stav nerozhodný, následuje rozhodující extra end. Také vidíme důsledné metení, které prodlužuje dráhu kamene a také ji narovnává. U výkonnostních hráčů se hovoří o metrech, uvádí se 3 až 3,5 metru, že se skutečně dají umést. Existují na to různé studie, které zpracovávali především Kanaďané a Skoti. Nicméně většina informací z těchto studií je v zásadě tajná. Ty informace nejsou úplně veřejné, spíš se dá říct, že někudy prosákly a my třeba v českém curlingu nemáme takové možnosti, abychom dokázali jaksi vlastními silami ověřit, jaký přesný efekt metení má, ale je zcela evidentní, že skutečně ten maximální možný efekt je v metrech a to je značná vzdálenost, tam samozřejmě stojí za to, aby hráči měli takový fyzický fond, aby dokázali v průběhu zápasu bez problémů umést ten de facto víc než kilometr curlingové dráhy. A samozřejmě v některých momentech jsou to kameny zcela rozhodující, které je třeba domést na přesné místo a tím v endu vyhrát. Někdy to vlastně znamená, že i špatně odhozený kámen se dá dobrým metením napravit částečně. Přesně tak, protože nejen tedy délka kamene je ovlivněna metením, ale rovněž i směr. Je možno si všimnout, teď to uvidíme rovněž, že všechny kameny jsou odhazovány z rotací.
Toto byl takzvaný out turn, to znamená kámen, který se točí proti směr hodinových ručiček. A metením je možno tu zakřivenou trajektorii, po které kámen putuje směrem k cílovým kruhům, mírně narovnat. Metení se pro tento účel využívá především, když je třeba objet kámen, který je před cílovými kruhy, a ať už je to z důvodu, že třeba ta dráha nebyla úplně přesně vyměřena, anebo z důvodu, že hráč neodhodil kámen úplně přesně, tak metením se tomu kameni dá pomoci trochu, že jede rovněji a tím pádem má šanci obět ten kámen před cílovými kruhy. Na druhou stranu skipsy musí být vědom toho, že tím současně prodlužuje dráhu kamene, takže se stává, že sice hráči půl dráhy metou kvůli tomu, aby objeli gard, ale nakonec je kvůli tomu ten kámen delší a skončí třeba za cílovými kruhy. Viděli jsme, že situace na konci prvního endu není některak dramatická. V kruhu pouze jediný kanadský kámen, teď Ralf Štekli odhazuje osmý kámen Švýcarů, kterým samozřejmě ten kanadský vyráží tak, jak zamýšlel. No a Kanaďané, pokud si chtějí udržet výhodu posledního kamene, a určitě Brad Gushue, tento zkušený skip, nezamýšlí s tím zakončit tento end s jedničkou, tak by měl hrát na nulu, to znamená vyrazit samozřejmě jak švýcarský, tak i svůj kámen, který by měl odrolovat ven z kruhu, a první end by podle ideálních předpokladů měl skončit 0-0. Samozřejmě počkejme si na to, jak olympijský vítěz Turína zrealizuje. Je to zcela běžná taktika u výkonnostních týmů, že se snaží při vlastní výhodě uhrát nejméně dvojku. Jednička je takové vítězství trochu z nouze a v takovýchto relativně jednoduchých přírodních situacích je snaha ten end vynulovat. Tohle to byla velká chyba, ale která u takhle zkušeného a skvělého skipa se často nevidí. Brad Gushue totálně minul švýcarský kámen, a Švýcaři tak skorovali jedničkou proti. To znamená, že při vlastně nevýhodě posledního kamene dokázali uhrát jeden bod. No a Brad Gushue to asi teď konci bude muset hodně promyslet. Mráčky na čele Brada Gushua. Je to určitě věc, která u něj nebývá obvyklá. Já si vzpomínám na situaci, kdy v zápase proti Německu na olympijských hrách v Itálii, to bylo první utkání Kanaďanů, tak Brad Gushue rovněž prohodil podobným způsobem kámen a naprosto zrudnul až do kořínku vlasů a bylo mu tady poměrně trapně. Na druhou stranu je třeba říct, že se to může stát a důvod nemusí být přímo tedy chyba hráče v tom stoprocentním smyslu slova. Může to být i třeba tím, že led v tom místě třeba točí malilinko jinak, než hráči předpokládali. Na každý pád se to dá ale hodnotit jako hrubá chyba, o tom není nejmenší pochyb. Je také potřeba zmínit, že vlastně ledy v halách, nebo ta ledová krusta vlastně není všude stejná, že se to liší halu od haly, jsou na to vlastně speciální pozice icemakeri, kteří se starají o ten led, že to v podstatě není tak, že by si hráči ty podmínky mohli osahat úplně všude stejně. A samozřejmě je to dost specifické. Tady už jsme se přesunuli do třetího endu, to znamená stav stále 1-0 pro Štekliho. Ve druhém endu tedy žádný bod nakonec nepadl. Tam to mohlo být podobně jako v tom prvním, akorát, že Brad Gushue trefil. Neudělal stejnou chybu. A viděli jsme také, že v kruzích zatím žádný kámen, ale to samozřejmě je na oko nezajímavé, protože s tím, jak přicházejí poslední kameny, tak tady s těmi kameny se dá hodně pracovat, které jsou před kruhy, a za ně se dá zajíždět, schovávat a následně potom bodovat. My už jsme v druhé polovině endu a vidíme zajímavý moment, kdy Markus Egler klečí u ledu, našel tam zřejmě nějakou nečistotu, kterou z ledu vyndává, protože ten předchozí kámen neměl úplně tu dráhu, jakou měl mít, tak to byl signál pro Švýcary, kteří budou na odhodu, aby zkontrolovali. Teď tam máme záběr, uprostřed obrazovky sedí švédský hráč Edin, je to ten blondák, který pokyvuje hlavou. Ten si zahrál semifinále Bazilej tady. To je jeden z nejtalentovanějších evropských kedlerů vůbec. Teď před několika týdny přivezl bronzovou medaili pro Švédsko z mistrovství Evropy smíšených týmů, na kterém mimochodem český tým skončil prosto úžasně na stříbrné pozici. Tým ve složení bratři Snítilové, Hana Synáčková, Kalina Pilařová,
Kateřina Kobosilová a Sune Fredriksen, tak opravdu tento tým odvedl výbornou práci v Kitzbühelu a prohrál vlastně jediný zápas až ve finále proti Němcům a stříbrná medaile je velkým úspěchem českého curlingu. A český curling vůbec v posledních letech zaznamenal veliký vzestup, už to o tom svědčí také účasti na seniorských mistrovstvích světa, ať už ženy nebo muži se dokázali prosadit na tento vrcholný turnaj. Teď jsme viděli odhozený kámen Skipa. Švýcaři měli snahu svým kamenem se dostat za ten kámen, který je před cílovými kruhy, ale úplně se jim to nepodařilo. Kámen je poměrně otevřený a Kanaďané mohou zkusit tento kámen buď vysunout a sami se lépe schovat za ten kámen před cílovými kruhy, nebo by mohli k němu jenom přijíždět, protože pokud jsem si všiml správně, tak je až v zadní části cílových kruhů. Tak uvidíme, pro co se rozhodl Brad Giušu a co by měl zrealizovat Mark Nichols, který je takovou hodně stálou trojkou v tomto týmu. Tak je to skutečně vysunutí švýcarského kamene a odrolování. Odrolování, ale myslím, že ten rol je opět do volného prostoru. Je to přesně vidět, protože vidíte, ta snaha byla o to schovat se ten žlutý kámen před kruhy, ale z tohoto pohledu kamery bylo jasné, bylo zřetelné, že se tak nestalo. Ale Mark Nichols, jak už si Karel řekl, je to opravdu stálice a Brad Giušu o něm dokonce řekl, že pokud hraje svou hru, tak moc často neprohráváme. Není nezajímavé zmínit, že to olympijské finále, tak vlastně Kanaďané proti finskému Skipovi Usipavalniemimu dokázali vyhrát, vlastně v jednom endu skorovali pětku. Nebo šestku, mám takový. Já myslím, že to byla šestka, dokonce Brad Giušu tam dohazoval na sedmičku. To bylo opravdu neuvěřitelný moment. A v tomhle moment. Finále právě Mark Nichols měl úspěšnost svých odhodů 97%, což je prakticky dokonalé. Já se pamatuju na celou řadu jeho kamenů, které byly famózní. On je typem hráče, který dokáže hrát velmi rychle, takové ty likvidační takeouty kolem 6 vteřin mezi hoglinami, což jsou ty silné černé čáry, které na jedné straně odhod, na druhé. Ano, přesně tak, na jedné straně vyznačují místo, kde je třeba uvolnit nejdéle tedy kámen a na druhé straně ten kámen musí do čáru alespoň přijet, aby byl ve hře. To jsou velmi rychlé kameny a Mark Nichols je specialistou na tyto typy kamenů, ale současně je i kreativním tvořivým hráčem, který je schopen hře vlastního týmu nesmírně pomoci. Tak vidíte, slyšíte spíš pokyny, velice hlasité. A Ralf Stechli dokázal zrealizovat ten takeout, ale také určitě ten kámen není schovaný za tím žlutým úplně v jedné lajně. Ralf Stechli to je mistr Evropy z roku 2006 právě tady z Bazileje. Ale čeho si Švýcaři hodně cení, také čtvrté místo z Edmontonu 2007 ze světového šampionátu. To určitě, protože mistrovství světa v Edmontonu bylo takové hodně, hodně emotivní, zejména pro kanadskou curlingovou obec. Edmonton je střediskem, významným střediskem curlingu. A byl to šampionát, který byl výtečně obsazen, čili čtvrté místo má velkou hodnotu určitě. Pevný kámen Brada Giušu, ale ono vůbec také není od věci říci, že vlastně v Kanadě je curling po hokeji druhým nejoblíbenějším sportem. Tam jsou curlingová centra prakticky na všech školách. Dokonce se tvrdí, že registrovaných hráčů curlingu je více než registrovaných hráčů hokeje v Kanadě. Co je na tom přesně pravdy, samozřejmě nevím. Těžko nemáme zjistit tyto statistické údaje, ale jsou oblasti, které jsou prakticky čistě curlingové. Takže ono potom v podstatě v porovnání, když je takové mistrovství Kanady, tak několik prvních týmů by klidně mohlo soupeřit na světové úrovni, ale tam absolutně ta smůla, že vlastně jenom jeden tým má tu možnost třeba se zúčastnit olympijského turnaje nebo mistrovství světa. Tak kanadských curlerů je mnohem víc, než je curlerů v celém zbytku světa, tak to myslím, že naznačuje mnohé. Teď jenom pojďme zase naskok rychle zpátky ke hře, protože Kanaďanům se podařilo odrolovat za takzvaný corner guard, to znamená kámen, který je před cílovými kruhy mimo ten středový koridor. A možná bude mít Ralf Stechli trošičku větší potíže ten kámen vyrazit, než měl s těmi kameny předtím. Z těch záběrů, které jsme měli k dispozici, nebylo úplně přesně patrné, kolik toho kamene je vidět, ale vzhledem k tomu, že Ralf Stechli hraje outturn, to znamená kámen zase s rotací proti směru hodinových ručiček. Vidíte, razantní metení. Tak by to mohlo jít a vypadá to, že to není problém. Velice dobře. Podařilo se relativně snadno vyrazit kámen z kruhu. Švýcarský kámen v kruzích nezůstal a vypadá to, že Kanaďané budou
opět tedy hrát na nulu. Vypadá to tak, protože Brad Gyushu by opět, jak už jsme říkali, vlastně dostal svůj kámen pouze na jedničku a to i přes tu chybu, jen to by určitě pro napravení jeho sebevědomí nemělo takovou hodnotu. Zdá se, že tady na začátku utkání v těch prvních třech endech, což už je tady skoro polovina zápasu. Polovina zápasu, ano. Tak jsme viděli jen takové náznaky aktivní a velmi útočné hry, spíš takové možná malinko platonické. A všechny endy mohly skončit nulou, kdyby nebylo té chyby, kterou už jsme zmínili tolikrát, že už se k ní možná ani nebudeme vracet. Ano, ta chyba zatím určila ráz zápasu takový, že Kanaďané dohánějí Švýcary. Po třech endech vede tým skipovaným Ralfem Štecklim 1-0. Pojďme do čtvrtého endu od začátku. Tentokrát ho uvidíme úplně celý. Můžeme si zdůraznit, že výhodu posledního kamene tedy budou mít Kanaďané, kteří ji mají vlastně od prvého endu. To znamená, budou mít čtvrtý pokus na to, aby se pokusili uhrát tu potřebnou dvojku pro ně, protože jednička by je v podstatě vrátila na úplný začátek a jenom by přišli o výhodu posledního kamene a o možnost tedy skórovat větším počtem kamenů. Tohle je velice zajímavý. No, nebo samozřejmě můžeme očekávat to, že ty první kameny budou směřovat před kruhy, vytvoří tedy základ pro nějakou další hru. Tohle je tedy postavený tak kár. Takticky možností je několik. Švýcaři zvolili tu druhou, která je rovněž logická v tomto okamžiku. A sice hraní kamene do přední části cílových kruhů, protože dopředu vědí, že Kanaďané, kteří chtějí skórovat nejméně dvojkou, tak budou umísťovat svůj první kámen před cílové kruhy. Ten, který je v kruzích, budou ignorovat. A Jamie Korab jako velmi zkušený hráč, rovněž olympijský vítěz, tak by neměl mít problém s tím umístit kámen do té pozice, ve které ho budou moci Kanaďané následně velmi dobře využít. Vidíme, že kámen skutečně končí před cílovými kruhy, řekněme takový metr a půl před, v pozici, kdy pro nepoučeného laika se zdá, že ten kámen je marný, zbytečný. Ale uvidíme v průběhu další hry, pokud se Kanaďanům podaří ten taktický záměr dodržet, že se s ním dá pracovat. Rozhodně se s ním dá pracovat a může být velmi cenný. Takže to je druhý kámen Simona Štrybina, který hraje v tomto týmu už přes 10 let. Je to juniorský bronzový medailista z roku 98 z Thunder Bay. Už toho má také hodně za sebou. Zkušený třicátník. Ale takže vidíme, že ten jeho kámen se měl co nejvíce přiblížit k tomu jednomu švýcarskému. Už jenom ten úhel, ve kterém žluté kameny stojí v cílových kruzích, tak je pro Švýcary dobrý, protože teď momentálně není úplně snadné vysunout oba kameny a rolovat za kámen, který je před cílovými kruhy. Ale on to ani nebude podle mého názoru záměr kanadského týmu. Tam dojde zřejmě jenom k posunu aspoň jednoho z těch kamenů. Tak ne, nakonec Kanaďané volili razantní. Skutečně vyražení obou těch kamenů. Jinak, což směřuje zase k takovému zjednodušení endu a nevypadá to, že bychom viděli nějakou smršť taktických manévrů a strategických postupů, že by vznikala situace, která by směřovala k nějakému vyššímu bodovému zisku. Ten corner guard tady nebyl využit, kámen roloval na druhou stranu a Markus Egler, který teď bude vyrážet ten kanadský kámen, tak bude mít snahu se nepřiblížit příliš na tu stranu, na které je ten kanadský guard, protože tím by Kanaďanům dával šanci, aby začali na té straně tvořit. Vidíme, že kámen narazil v podstatě úplně přesně do toho švýcarského, zůstal tedy na tom místě, kde byl ten kanadský a uvidíme, jaký typ hry dál zvolí Kanaďané, jestli se pokusí využít corner guard, anebo jestli budou vyrážet švýcarský kámen a snažit se přerolovat v kruzích na druhou stranu. Tak vidíme poměrně pomalý kámen, který směřuje do té strany, kde právě je ten kanadský guard. A měl by za něj přesně zajet do zadní části, ale ještě
není úplně jeho pohybu konec. Nakonec to tak dopadlo, to znamená, že Kanaďané teď si mohou připsat úspěšný kámen. Je to kámen, který v kruzích je v pozici bodujícího kamene a teď, když si zmapujeme tu situaci, tak Švýcar buď může hrát to, co ukazuje, a to je varianta, která je, řekněme, mírně riziková. Další možnost je pokusit se klidným kamenem obět ten kámen před cílovými kruhy a kanadský kámen v kruzích vysunout ven, nebo vyrazit guard, který je před cílovými kruhy, a spolehnout se na to, že v průběhu endu bude šance na to double takeoutem vyrazit dva kanadské kameny, které by se pravděpodobně v kruzích objevily. Švýcaři se rozhodli pro tu variantu druhou, kterou se jmenoval, to znamená, chtějí obět ten corner guard a vysunout kanadský kámen z cílových kruhů. Zatím směr kamene je dobrý, ale bude to stačit? Uvidíme kamen. No, tak stačilo to. A ještě ten kámen zůstane vlastně se dotýkat kruhu. To znamená, že velmi pěkný pokus, určitě můžou budovat. Určitě spokojenost. Kettler. Je to zkušený Kettler, už jsme o tom mluvili. Mimochodem miluje golf a také motorky. Je to pětinásobný mistr Švýcarska. A v civilním životě pracuje jako reklamní asistent a na mezinárodní úrovni už odehrál přes 110 zápasů, takže to svědčí o tom, že opravdu už má něco nahráno. Markus určitě má největší zkušenosti s těch hráčů, kteří jsou na ledě, byť Brad Jushu a jeho kolegové z kanadského týmu mají za sebou opravdu hodně. Oni spolu hrají už od juniorských let. V juniorském věku mají za sebou velké úspěchy. Myslím, že Brad Jushu je dvojnásobný mistr světa juniorský spolu s Markem Nicholsem a nevím, na kolik tam figuruje v obou těch týmech i Jamie Korab. Tak Jamie Korab, to je taková zajímavá postava, ke které jsem se chtěl dostat. On v podstatě s Bradem Jushu hrál 10 let, to znamená, že s ním získal ty tituly, ano. Ale nedávno, je to vlastně před 2 lety, došlo k takové obměně a byla poměrně v Kanadě, jak je curling hodně mediálně propíraný sport, tak Brad Jushu říkal, že tým potřebuje novou chemii, a tak Jamie Korab byl odejít z toho týmu, jenže Jamie Korab samozřejmě pro kanadskou televizi řekl, že tomu předcházely určité spory a výměny názorů a že Brad Jushu vlastně vyhodil. No ale před touto sezónou ho vzal na milost, tak říkajíc, Jamie Korab určitě posílil Jushu v tým, ale sám Korab říká o tom, že všechny rány nejsou rozhodně zahojeny a že to není tak, že by se poplácali a na všechno zapomněli, takže možná tam nefunguje všechno tak úplně, jak by mělo. Ale to, co funguje, to by měla být jejich souhra a spolupráce při odhodu kamenů a určování strategie. Tak Brad Jushu má za sebou celou řadu zajímavých peripetí v té týmotvorbě, k těm se určitě ještě dostaneme v průběhu tohoto přenosu. To je pravda, to byl ten zlatý hřeb v Turíně, tak, kde teď se dokázal. Teď se vraťme na ledovou plochu, trojka Mark Nicholls. Odhazuje Mark Nicholls a v přední části cílových kruhů jsme viděli dva švýcarské kameny. A Kanaďané již na to reagují tím, že vysunují tyto kameny a snaží se rolovat za ten corner guard, který na začátku umístili před cílové kruhy. Nicméně se jim to úplně nedaří. Vidíme, i Mark se tváří překvapeně. Tak byl jako, napůl úspěšný vlastně. Jak se to vlastně mohlo stát? Jak to, že můj kámen není přesně tam, kde jsem si myslel, že bude? Krátka byl rychlejší, než měl být, takže Brad Jushu opět musí být hodně zamyšlený. Zatím bych řekl, že Švýcaři ten zápas zvládají podstatně lépe, ale samozřejmě je to teprve čtvrtý end a v curlingu, i kdyby do 8. endu Kanaďané prohrávali, tak stále s tím můžou něco udělat. Tam je ta krása curlingu, že v podstatě 90% utkání se to může nějak vyvíjet a pak přijdou fatální chyby a vše může přijít vniveč, ale Ralf Štekli ten už samozřejmě také. A určité zkušenosti. Můžeme sledovat komunikaci mezi hráči v týmu. Jedna z možností, poměrně obvyklá, by byla vyrazit ten kanadský guard konečně a si nemít starosti s tím, že v průběhu endu dále Kanaďané se budou pokoušet tento guard využít. Na druhou stranu Ralf Štekli cítí určitou šanci donutit Kanaďany k jedničce a možná i komplikované jedničce tím, že udrží dva, alespoň dva kameny své v cílových kruzích, než kvůli tři, protože vidíme, že ten žlutý kámen vzadu se pořád ještě dotýká cílových kruhů a je v bodující pozici. To znamená, že teď je velká šance na to dotlačit Kanaďany k jedničce,
eventuálně i bodovat tedy pro vlastní tým. Na druhou stranu Ralf Steckle si uvědomuje to riziko, které pramení právě z toho opuštěného Kolbergaardu, který je z pohledu skipů na pravé straně před cílovými kruhy. Tak vidíte, že kámen rotuje po směru hodinových ručiček. Teď jen, aby nebyl příliš dlouhý. A vypadá to, že možná dlouhý je, ale ještě nepředbíhejme. Je dlouhý, je to tak? Nicméně zůstává ve hře a to je moment, který je určitě chybou švýcarského týmu, protože v okamžiku, kdy ten kámen už opravdu vyjíždí z cílových kruhů a v podstatě už když míří do zadní části cílových kruhů, tak je lepší ten kámen úplně vymést ze hry, protože by se mohlo stát, že by tam překážel takovým způsobem, že by mohl pomoci Kanaďanům k tomu, že by bodovali zkrátka při nějakém vyrážení kamenů, by kanadský kámen se mohl právě o tyto kameny vzadu zastavit a Kanaďanům pomoci k většímu bodovému zisku. Jan Hauser tedy úplně nezvládl svou úlohu Weisskippa v tento moment a teď Mark Nicklaus o jeho přesnosti a přesných kamenech jsme už také mluvili, je to opět pomalejší kámen. Opět snaha tedy dostat se za ten corner guard. Ano, tou stranou míří. No, to tak vypadá velmi dobře, teď jenom rychlost ještě. Ale já myslím, že na kruzích zůstane. Tak to je nádherný kámen, nádherný kámen. Mark Nicklaus opět ukázal, jak přesnou má pravačku. Ralf Steckle ani příliš nepřemýšlel a ukázal, že chce svůj kámen umístit před ten kanadský kámen, který před chvilkou umístil do cílových kruhů Mark Nicklaus, to znamená zahrát takový takzvaný freeze. Pro Švýcary by bylo ideální, kdyby to byl freeze malinko z úhlu, to znamená, kdyby se jakoby naklápil trošičku směrem ke středové čáře, malinko směrem tedy ke středu cílových kruhů. Ale nebude to úplně snadné, takový kámen vyžaduje za prvé odhoz v přesném směru, odhoz správné délky a samozřejmě chybu nesmí udělat metaři, nesmí kámen ani přemést, na druhou stranu ho nesmí ani takzvaně nedomést. Tak viděli jsme vlastně, jak těsně vlastně krájel ten Nicklausův kámen, ten corner guard a to byla opravdu centimetrová práce. Takže Ralf Steckle bude muset předvést něco podobného. Sportovní učitel z Lucernu. No a teď už metaři mají hodně práce. Aby kámen netočil až do gardu, to zatím vypadá, že ten směr je hodně natěsno. Markus Egler také burcuje metaře a... No, ale to, byl škrtnul, tam lehoulinký škrt. Nicméně... Ale nakonec... Doklouzal tam, kam měl v podstatě. Dopadlo to velmi slušně, teď jenom bychom potřebovali takový záběr kamery, který by nám ukázal, jestli ten švýcarský kámen je vidět celý, nebo řekněme aspoň ze dvou třetin spoza toho corner guardu, že pokud by tomu tak bylo, tak by se dal ještě vysunout. Vypadá to, že je docela hodně vidět. Podíváme se, o kolik byl odsunut ten gard, v podstatě dá se říct, že zůstal na svém místě. Takže ono nebude tak snadné pro Kanaďany ten švýcarský kámen vysunout a budou muset patrně hrát jenom k němu, to znamená opět freeze tedy, teď to bude naopak tedy freeze červeného kamene ke žlutému. Je to opět Brad Giušu, tak uvidíme jeho práci s tímto kamenem. Když jsou tedy kameny skipů. Ano, předposlední kámen, sedmý v tomto čtvrtém endu. Zatím vidíme, že Giušu je spokojen. Zatím výraz no line znamená, že kámen ještě nemá správný směr, ale mohl by mít dobrou délku a teď jde o to, aby byl ve správném úhlu. Ano, kanadský kámen je lepší. A navíc je blíže středu, takže v podstatě v tuto chvíli ten kanadský kámen boduje. No a samozřejmě Ralf Steckle na to musí reagovat. Tak teď to musí být opravdu hodinářská práce, protože je třeba vysunout kanadský kámen, řekněme o nějakých 10 cm do strany, a vlastní kámen zahrát tak, aby se nedali vyrazit oba švýcarské kameny, které jsou které budou v cílových kruzích po tom odhodu. Z tohoto záběru to vypadá, že žlutý kámen v přední části cílových kruhů je blíže středu než červený, který je naopak v zadní části cílových kruhů, čili Švýcarům nehrozí
patrně tedy žádná tragédie ve smyslu. Ale chyba by mohla Kanaďanům dát. Bodu, ale Ralf Štekli musí kámen hodit správně. Teď tedy se dívá zklamaně zpátky do odhodových bloků, protože něco se tam asi stalo. Kámen. Kámen středem. Hodně rotuje, hodně se točí, což tedy znamená, že no pravděpodobně to znamená, že tam nastal nějaký problém. Chtělo by to ještě jednou záběr na ten odhod Ralfa Štekliho. Každopádně teď je ten kámen blíže středu, ale není vůbec žádným kamenem zvenku chráněný. To znamená, že nebude vůbec těžkého pro Gyushua vystřelit z kruhu a tím pádem by vlastně získal dva body, protože ten jeho předchozí už tam je. Ale je zajímavé, jak jsme mluvili o tom, že pro Lajka by ten předchozí corner guard byl nezajímavý. Jako zajímavou situaci to vlastně učinilo na konci endu, že tam kolem něho byly jednou 3-4 kameny. Prakticky celý end se hrálo kolem něj, jo, čili kámen, který opravdu byl velmi cenný a celý ten end po té strategické stránce nasměroval, vytvořil a nasměroval tak. Takže Brad Gyushu potřebuje vyrazit švýcarský kámen a vlastním kamenem zůstat v cílových kruzích. V pozici samozřejmě lepší, než je švýcarský kámen, a když se mu to podaří, tak kanadský tým získá dvojku, což je to, o co vlastně Kanaďané usilovali od samého začátku a zdá se, tak že se to povedlo úplně bez problému. A Kanaďané vedou 2-1 po čtyřech endech. V tuto chvíli se zachoval jako pravý skip, opravdu zvládnu tuhle tu situaci. Ralf Štekli, bylo by zajímavé se podívat na to, co se mu stalo při tom odhodu, protože to určitě Štekli nezamýšlel. Nepochybně tam došlo k nějakému problému, asi možná se třeba pohnula ten odrazový můstek, že by se mohl. To kdyby pohnout se stalo, tak si myslím, že by Ralf Štekli mohl požadovat opakovaný odhod, ale tohle to vypadá spíš, že bylo něco na ledě, nějaké smítko a proto se i ten kámen roztočil, byť se mohlo stát i to, že Ralf Štekli cítil, že ten kámen ze spoda něco chytá na sebe, tak tomu kameni udělil o něco větší rotaci a malinko mu přidal na rychlosti. Jsou to ale jenom spekulace, protože jsme bohužel ten záběr neviděli jakým způsobem, abychom to mohli říct. Na každý pád máme první polovinu zápasu za sebou, po čtyřech endech tedy Kanaďané vedou 2-1. A teď začínají odhazovat. Začínají pátý end, znamená to tedy, že výhodu posledního kamene v pátém endu budou mít Švýcaři. Poprvé v tomto zápase. Takže vidíme kámen, který je daleko od kruhu, ale je v takzvané free guard zone, to znamená, že se počítá a že bude v dalším průběhu činit problémy švýcarskému skipovi Ralfu Šteklemu. Z hlediska pravidla o free guard zone, to znamená, že Švýcaři teď nemohou kanadský kámen vyrazit ze hry. Mohou ho posunout maximálně. Mohli by ho posunout, to by bylo v souladu s pravidly, ale nesmějí ho vyrazit ze hry. To ovšem Švýcaři v tomto okamžiku nepotřebují, není to to, co by z hlediska vlastní taktiky, kterou použijí v tomto endu, bylo pro ně nějak důležité. Hrají ten corner guard, o kterém jsme tolik mluvili v minulém endu, umístili tedy svůj žlutý kámen na stranu a zhruba v tomto případě asi 2 nebo 2,5 metru před cílové kruhy. Je pravdou, že se týmy, které mají výhodu posledního kamene, obvykle snaží držet hru spíše na stranách cílového kruhu nebo cílových kruhů. Je to z toho důvodu, aby si nechali otevřenou možnost v závěru endu posledním kamenem případně rozhodnout, pokud by se ten end nevyvíjel podle jejich představ. Na druhou stranu tým, který výhodu posledního kamene nemá, tak naopak se snaží hodně pracovat v tom středovém prostoru, ať už před cílovými kruhy nebo v přední polovině cílových kruhů, aby právě tento záložní plán týmu, který má výhodu posledního kamene, zmařil. Viděli jsme druhý kámen Jamieho Korába, který se snažil zajet za ten center guard. Nepovedlo se mu to úplně stoprocentně, mám takový pocit, že tam ten kámen určitě nějakou částí vyčnívá. Je to tak, není úplně stoprocentně schovaný. A tady je Simon Štryby, který kromě curlingu má velice rád také basketbal. A i hned kanadský kámen vyráží. V takovýchto situacích je velice důležitá komunikace mezi hráči, ať už tedy odhazujícím a skipem, nebo konec konců mezi těmito dvěma a metaři. Protože při nárazu toho kamene do kamene, který je v cílových kruzích, jde hodně o to, na kterou stranu kámen zaroluje, a to se dá
poněkud ovlivnit metením. Pokud je šance skovat vlastní kámen za gard před cílovými kruhy, tak samozřejmě týmy takovou tu možnost využívají. Na druhou stranu, pokud je patrné z jízdy kamene, že se tak nestane, tak naopak je snaha ten kámen odmést z té zóny, ve které pro soupeře bude snadné dalším kamenem vyrazit kámen soupeře a rolovat za kameny před kruhy. Čili proto někdy taková ta trochu hysterická komunikace třeba v závěrečné třetině jízdy kamene, kde skutečně musí dojít ke správnému rozhodnutí, tak aby skip neohrozil vlastní tým a naopak, aby jeho strategie vedla k vítězství. Tohle je Markus Egler. Mluvili jsme o tom, jak je zkušený. On měl mezi lety 94 až 2000 vlastně šestiletou pauzu mezinárodní, ale je to vlastně jediný bronzový medailista ze Salt Lake City z olympijského curlingového turnaje. Až takový je to pamětník, jinak Švýcaři v Turíně skončili na 5. místě, což pro ně také nebylo vůbec špatné. No, v Salt Lake City to utkání o 3. místo bylo proti Švédům, to bylo takové docela zajímavé utkání. Nicméně teď ale možná bychom jenom mohli říct, že Egler povedl zase naprosto precizní práci a krásně schoval. Jsme za Kordelgardem opět jako v předcházející medu. A Egler se usmívá, ví o tom, že se mu to teď povedlo. A teď se situace v podstatě obrátila a Kanaďané jsou týmem, který musí řešit kámen, který je v cílových kruzích schovaný za corner guardem, tak uvidíme, jestli budou úspěšnější, než byli Švýcaři. Byť Švýcarům se v tom minulém endu až do poslední chvíle bezmála dařilo tu situaci ustát. A v podstatě až taková neúplně curlingová chyba vedla k tomu, ano, že Švýcaři ten end ztratili. Jenom ještě zpátky k tomu Eglerovi. Ta bronzová medaile byla pod vedením skipa Andrease Schwallera a utkání o bronzovou medaili bylo proti známému švédskému týmu, který skipoval Peter Lindholm. A bylo to utkání, teď je možná jenom okomentovat kanadský kámen, opět tedy precizní práce, vysunutí švýcarského kamene z kruhu. A to utkání nabírá opravdu curlingové grády, dá se říct, a vidíme jeden hezčí end než druhý, takže se jenom můžeme těšit na to, jak vyvrcholí finále evropské curlingové tour v Bazileji. Kanaďané tedy dva kameny v cílových kruzích a Ralf Steckli bude vysunovat kanadský a rolovat za kámen před cílovými kruhy. Jenom ještě dokončím v rychlosti to povídání. To utkání mezi Petrem Lindholmem a Andreasem Schwallerem končilo tím, že už bylo zřejmé, že tedy Švýcaři vyhrají a že po endu, který se zrovna odehrával, takže Švédové podají Švýcarům ruce. A Petr Lindholm se rozjel a k údivu celé haly neuvolnil kámen na hogline a vlastně držel kámen celou dobu, přejel celou dráhu. Tam ten kámen umístil do cílových kruhů. Celá hala se smála, skandovala. Švédové poblahopřáli Švýcarům a bylo po utkání, tak to byl takový neobvyklý curlingový moment, který jsme na těch olympijských hrách mohli vidět. Mě vzácná tečka. Teď jsme viděli opět přesný takeout Eglerů. Švýcaři chtěli roll, chtěli, aby kámen neskončil na komoře, takzvaně, aby tedy nebyl mimo cílové kruhy. Chtěli, aby roloval za guard, za center guard, který je před cílovými kruhy přibližně na středu dráhy, ale to se nepovedlo. A teď to vypadá, že Brad Giušu bude umísťovat kámen vlastního týmu za ten center guard, to znamená kámen, který je před cílovými kruhy na středu dráhy. Tím, kdo odhazoval tento kámen, byl Mark Nichols. A jde o to, aby kámen měl dobrou délku, dobrý směr. Kanaďané dometají kámen do přední části cílových kruhů a vypadá to, že kámen je umístěn velmi hezky. Tohle se opět Nicholsovi povedlo, ty jeho předchozí kameny také byly naprosto přesně umístěné. No a Ralf Steckli musí přemýšlet o svém dalším kroku. Z tohoto pohledu vidíme, že kámen je perfektně zakryt. Velice těžkého. Samozřejmě přímo nejde vyrazit z kruhu, musí se k němu zajíždět. A to už je práce samozřejmě, kde se může stát určitá chyba, i když zatím oba dva týmy odhazují své kameny velice přesně. Otázkou je, jestli by teď ještě neměli Švýcaři vyrážet ten kámen před cílovými kruhy, ale Ralf Steckli volí obětí toho kamene před cílovými kruhy a vysunutí kanadského kamene.
S tím, že by samozřejmě chtěl švýcarský kámen zachovat v cílových kruzích, aby na Kanaďany přece vytvořil nějaký tlak. To byla trojka, Weisskeip, švýcarský Jan Hauser. Škrtnul ho, ale... Tam jde teď hodně o ten žlutý kámen, jestli bude schován za tím kamenem před cílovými kruhy. Ne. Úplně se to nepovedlo, je kryt možná z pětiny z pohledu odhazujícího, kdo ví jestli. A Brad Jushu velmi rychle se rozhodl, že Markovi naordinuje stejný kámen jako předtím. A bude se snažit tedy udržet dva či více kanadských kamenů v cílových kruzích v lepší pozici, než je švýcarský. Ještě si zkontrolujeme, jak je to s tímto švýcarským kamenem, který dojel do cílových kruhů, v jaké přesně pozici, abychom věděli, kam musí dojet kanadský kámen, aby měli Kanaďané dva lepší. A i Brad Gushu se zapojil do metení. Kanaďané tomu kamenu hodně pomáhají. A je na kruzích a zkrátka počítá se. Potřeba bychom ještě hlubší záběr. Tak v tomto okamžiku je pouze jeden kanadský kámen lepší než švýcarský a to Švýcarům dává poměrně velkou naději na to skórovat dvojkou v tomto endu. Je třeba ale ten závěr endu velice dobře promyslet, protože nejde o to vytvořit si tu situaci na dvojku v tomto okamžiku, ale připravit si takovým způsobem, aby závěrečnými odhody tam ta dvojka, případně trojka pro Švýcary mohla být. Každopádně Jan Hauser, který zbožňuje fotografování, bydlí v Curychu, teď musí naprosto přesně splnit to přání Ralfa Štekliho. Ralf Štekli naordinoval svému spoluhráči takzvanou hack weight, to znamená délku kamene zhruba k těm odrazovým blokům, které jsou na druhé straně od odhazujícího. To znamená kámen o něco delší, než je tedy kámen umístěný do cílových kruhů. Tak, aby vysunul kanadský kámen a aby se dalo dobře pracovat s tím švýcarským, aby se dal zasunout za některý z gardů. A zůstal úplně přesně. To se nepovedlo tak zcela úplně, protože švýcarský kámen je volný a je fakt, že tam překáží malinko ten kanadský kámen, který je v zadní části cílových kruhů, čili Brad Jushu nemůže jaksi úplně bezhlavě vyrážet švýcarský kámen, přesto je tam prostoru dost a bude se asi snažit i rolovat. Ten rol za kameny před kruhy tam určitě je. Tak každopádně nám oba dva týmy, obě dvě čtveřice nabízí velice dramatickou zápletku. Utkání už se vlastně přelomilo do své druhé poloviny a teď bylo mimochodem také důležité, aby ty kameny byly na stejné úrovni, to znamená ty dva švýcarské, které jsou momentálně nejlepší v cílových kruzích, aby Kanaďané neměli šanci vyrazit tyto dva kameny jedním kamenem. A ta pozice, v jaké jsou, to Kanaďanům rozhodně neumožňuje. Tak jak daleký pryč bude ten roll a je to daleko? Je to daleko, je to možná až z kruhu ven. Mimo cílové kruhy. To znamená, že tenhle kámen sice je ještě ve hře, ale už se nepočítá. A Švýcaři stále mají svůj lepší kámen a stále jsou vlastně o krok napřed a ve výhodě udělat stále stojí z tohoto na dva body. Stále stojí na dvojku. Za předpokladu, že Kanaďané neudělají nějakou hrubou chybu. Teď se Štekli radí s Eglerem. Ale z té švýcarštiny je velice těžké něco vyrozumět. Viděli jsme, že jeden z nápadů je zahrát freeze k tomu kameni v zadní části cílových kruhů. Otázkou je, jestli by kámen hraný za corner guard, který si tam Švýcaři umístili na začátku, jestli by stačil na to, aby byl lépe umístěný než kanadský. Na to bychom, vypadá to spíš, že ne. Takže to je varianta, která úplně použitelná není. Švýcaři budou muset tedy pracovat s těmi kameny, které jsou na středové čáře, ať už je to kámen, který je před cílovými kruhy, anebo je na začátku cílových kruhů. A vidíte, že není snadné úplně vybrat to správné místo.
Samozřejmě jde především o to znesnadnit co možná nejvíce Bradovi Giušiovi jeho závěrečný pokus. No, vypadá to, že z té gestikulace Ralfa Štekla, že se rozhodl konečně, jak to provede. Bude to kámen hraný zase tím takzvaným outturnem, to znamená kámen, bude to kámen s rotací proti směru hodinových ručiček a měl by se stáčet za kameny, které jsou na středové čáře. Měl by skončit v takové pozici, aby na něj Brad Giušu prakticky neviděl a samozřejmě ideální by bylo, kdyby byl v přední části cílových kruhů, protože pokud by se ocitl až v zadní, tak by Giušu měl šanci k němu přijet na ten takzvaný freeze a tím velmi komplikovat Švýcarům možnost uhrát dvojku než kvůli trojku, protože v tomto okamžiku, pokud zahraje Ralf Štekli svůj kámen perfektně, tak Švýcaři ještě pořád budou mít šanci zahrát za tři. Ano, a Krána to bude mít hodně těžké. Tak. Tak je to těsně za T-line, což je čára, která půlí cílové kruhy na přední a zadní polovinu. Nicméně ten kámen určitě dobře schovaný, naprosto kompletně se dá říci za kanadským červeným. A Brad Giušu bude nakonec hrát vyražení kamene, který je z jeho pohledu v levé části cílových kruhů. Bude to tak jakoby s jistotou na to, že Švýcaři uhrají maximálně dvojku. Otázkou je, nakolik ten případný rol kanadského kamene někam v cílových kruzích může zkomplikovat Šteklimu možnost dohozu na dvojku. To se podíváme, věřím, že tu šanci budeme mít z některého ze záběrů, které dostaneme za malý okamžik. Tak tady vidíme rotující kamen, to určitě není. To určitě ne. To je pěkný detail na 20 kilogramovou žulovou věc. Nicméně ten kámen. Tak nakonec to škrtnul. Nebyl kámen, který jsem si já myslel, že bude Brad Giušu hrát. Bylo to nakonec draw, byla to snaha zahrát kámen mezi tím kamenem ve středu a mezi tím kamenem, který byl na levé straně z pohledu odhazujícího a umístit ho do v podstatě nejlepší polohy. To znamená, Brad Giušu hrál v tom okamžiku na svoji jedničku. Nepodařilo se, protože kanadský kámen je až druhý v pořadí v cílových kruzích. Na druhou stranu je velmi slušně ukryt za těmi kameny před cílovými kruhy a je otázkou, jestli vůbec by se dal z cílových kruhů vysunout. Ralf Štekli spíš asi bude muset volit kámen jenom na dvojku, anebo možnost zajímavá, která je tam teď vidět, je přes vlastní žlutý kámen, který je z tohoto pohledu vlevo v přední části cílových kruhů, tak vyrazit kámen, který tam teď Brad Giušu poslal. To je ne úplně snadné, nicméně proveditelné. Bude to tedy kámen rychlostí takeout, bude to kámen na vyražení kamene z kruhu a hodně důležité bude, v jakém úhlu ten žlutý kámen narazí do žlutého kamene v levé části cílových kruhů. Tak opět vidíme, že je to kámen každopádně velmi rychlý, který míří přesně, vyrazil švýcarský, schoval se za ten kanadský, ale to byla krásná práce. Kdybychom mohli, tak smekneme klobouk před Ralfem Šteklim. Tak byla to souhra celého týmu, myslím si, že celý tým si zaslouží pochvalu, protože jsme tam slyšeli i poměrně hlasitou komunikaci mezi hráči a nádherný curlingový moment. Teď se ještě jednou podívejme na to, jak tam ten... Z tohoto záběru je jasné, že je třeba ten úhel, ve kterém kameny do sebe narazí, ohlídat nesmírně přesně. Viděli jsme tam i takový malý gymnastický výkon jednoho ze švýcarských metařů. To byl, mám takový pocit, Jan Hauser. Který tam přeskakoval kámen před cílovými kruhy a samozřejmě hrozilo, že tam nastane nějaký problém. No nicméně, protože přece jenom je to ledová plocha. Kolik bodů z toho nakonec pro Švýcary bylo? Švýcaři skorovali trojku. Takže vlastně i hned se dostali do vedení 4-2 po pěti endech. Velice nádherné vyvrcholení páté části tohoto finálového klání. Budeme do šestého endu odhazovat, jako první budou samozřejmě Švýcaři. Právo posledního kamene mají teď na druhou stranu Kanaďané. T
tím skipovaný Bradem Gyushu. Tři endy do konce, tak takticky si myslím, že pro oba týmy je to celkem jasné. Švýcaři by měli hrát první kámen do přední části cílových kruhů a Kanaďané budou začínat nepochybně kamenem na stranu, budou hrát corner guard. Švýcaři jsou malinko delší, ale tak není to až tak úplně tragédie. Je to určitě škoda pro ně. Významně větší hodnotu by měl kámen v přední části cílových kruhů, ale i takto umístěný kámen svoji hodnotu má. Tady vidíme první kámen toho šestého endu, který hodil Simon Štryby. No a na ten odhoz bude reagovat chvilka Jamie umění. Korab, ano. Krásné prolínání záběru. Takže Jamie Korab se chystá, 28letý rodák z Harbor Grace. Juniorský mistr světa z roku 2001. A uvidíme ho, jak dobře dokáže postavit. Jamie krom výborného curlingu si potrpí i na barevné účesy a různé typy úprav vlasů. Vousů také. Vousů rovněž. Vzpomínám si, že i na olympijských hrách měl nějaký zajímavý sestřih. Myslím, že tam byla nějaká tmavě červená a tak. Pokud si dobře pamatujete na třetí end, tak tohle to je v podstatě identická situace. Jamie Korab umístil do té pravé strany corner guard. A pokud se bude ta situace opakovat, tak opět uvidíme velice zajímavý end. Můžeme se určitě těšit. Možná ten kámen Jamieho Koraba je trošičku více na straně, než tomu bylo před těmi dvěma endy. Ale i tak je umístěn v pozici, že se za něj dá zajíždět a dá se tvořit velice hezky. V tom endu, ve kterém Kanaďané dali dvojku, tak to bylo jinak jenom v tom smyslu, že oba žluté kameny byly v přední části cílových kruhů. Teď je tedy jeden v přední části, druhý v zadní části a proto Brad Gyushu volí jiný postup a sice opravdu jenom posunutí toho žlutého kamene, který je v přední části cílových kruhů za tu takzvanou T-line. Důvod je prostý a sice ten, že ocitneli se více kamenů v zadní části cílových kruhů, tak v tom okamžiku je velmi nesnadné vyrážet kameny, které jsou v přední části cílových kruhů. Značně to komplikuje situaci týmu, který se, řekněme, brání v tomto endu. Kanaďanům se to ale nepovedlo, ten kámen byl příliš dlouhý a to, že jejich kámen končí v cílových kruzích, nemá až tak velkou hodnotu, jak by se mohlo zdát. Mnohem lepší by bylo, kdyby v cestě k jeho vyražení stál nějaký žlutý kámen, který by byl v zadní části cílových kruhů. Teď tedy sledujeme první odhoz Markusa Eglera, dvojky švýcarského týmu, který mu povedlo. To znamená, že už se nedočkáme při nejmenším opakování toho dramatického konce druhého endu. Markus Egler spokojený. No a před kruhy teď Kanaďané nemají žádnou obranu. A Ryan Fry, v podstatě nový muž tohoto kanadského soukolí curlingového. Na pozici dvě se u Brada Gyushu poměrně často střídají curleři. Na olympijském turnaji to byl velice zkušený Howard, který v podstatě z pozice dvojky skipoval ten tým. Ano, tak to byla taková opravdu zvláštní historka nebo zvláštní story kolem týmotvorby, který reprezentoval Kanadu na olympijských hrách. Raz Howard byl velkým vzorem Brada Gyushua v minulosti a když se tým Brada Gyushua kvalifikoval do té kanadské soutěže, ze které měl vzejít tým, který bude reprezentovat Kanadu na olympijských hrách, tak zavolal Rasu Howardovi a pozval ho do týmu. Ras Howard chvilku váhal, přemýšlel, nakonec tu nabídku vzal a byla to určitě dobrá věc, že se tak stalo, protože to vedlo k olympijskému vítězství. Velice slavnému, v podstatě to byla první zlatá olympijská medaile pro kanadský tým mužů, protože první olympiádu vyhráli Švýcaři, druhou vyhráli Norové, tak Kanaďané samozřejmě byli natěšeni na to, že už by
měli olympijské hry vyhrát. A jako curlingová velmoc. Jako curlingová absolutní velmoc. A je pravda, že ve Vancouveru se nic jiného než dvě zlata od mužské a ženské reprezentace nečekají. Nicméně vidíme naprosto jasnou destrukční taktiku Švýcarů, kteří boří jeden gard za druhým a nechtějí nechat Kanaďany zajíždět, to znamená skórovat a vytvářet si pozice pro to, aby skončili tenhle end úspěšně. Je to logické, protože vedení 4-2 je vedení příjemné a dokonce jsou vlastně necelé tři endy v tomto okamžiku. Takže Švýcarům by skutečně ta destruktivní taktika mohla přinést úspěch a mohlo by to vést k jejich celkovému vítězství. Viděli jsme, že tam byl další kámen umístěn před cílové kruhy a další rychlý kámen ho i hned vyráží, ale vyráží také, mám takový pocit, ten jediný švýcarský, který byl na kruzích. To ale Švýcarům příliš nevadí, protože tam šlo spíš o kámen, který by jim mohl přinést starosti v pokračování hry. Samozřejmě se Švýcaři pokusili přes tento kámen před cílovými kruhy vyrazit i ten, který je v cílových kruzích, a vidíme, že na to, aby to byl úspěšný pokus, chybělo opravdu malinko. Trošičku jen změnit ten úhel odrazu. Mark Nichols. To už je wide skip Kanady, to znamená... Vypadá to na gard třetích mužů. Kámen by měl skončit před cílovými kruhy. Někde zhruba v polovině cesty mezi hogline a přední částí cílových kruhů. Tak kámen končí v podstatě úplně přesně na středu. Trošičku dále od cílových kruhů. Je to trošku možná neobvyklá varianta pro hráče, kteří curling hrají, tak jedna z takových jednoduchých zásad v takovýchto situacích, má-li tým výhodu posledního kamene, tak by neměl gardovat vlastní kámen, který je ve středové části cílových kruhů. Ale tak samozřejmě tady sledujeme zápas dvou mimořádně vyspělých curlingových týmů, a to nejen technicky, ale i takticky, čili i tato varianta, která odporuje těm základním pokynům, které dostávají třeba junioři nebo týmy, které hrají druhou či nějakou nižší curlingovou soutěž, tak samozřejmě tady týmy používají malinko upravené postupy, které samozřejmě velice přesně vědí, proč je používají, a mnohdy opravdu vedou k vítězství nebo přinejmenším k takové komplikaci pro tým soupeře, že výsledek toho endu je nakonec příznivý pro toho, kdo používá ty nestandardní postupy. Kanada teď opět použil tento postup, aby zakryl svůj kámen na kruzích, a ono jen tak na okraj. Pokud sledujete curling třeba poprvé, máte pocit, že se tam curleři jen tak kloužou a metou, tak to není rozhodně žádná legrace. Ono být nějaké dvě a půl hodiny v neustálém soustředění, aby člověk neudělal jedinou chybu, tak je nesmírně náročné a opravdu vysilující. A také to metení je fyzicky velmi, velmi náročné. Je to velká pravda. Já jsem zaznamenal teď jaksi v nedávné minulosti komentáře dokonce jednoho velmi významného českého sportovce, který označil curling za hospodský sport, což mě tedy poměrně zklamalo. Musím říct, že neustále čekám na reakci na svůj e-mail, který jsem mu poslal, který byl jaksi přátelského znění, ale chtěl jsem se s ním sejít a popovídat si s ním o tom, vysvětlit, o čem curling je. Tak možná by stačilo nechat mu dvakrát u mé sledovou plochu a už přesně to, tak, možná přesně ten názor byl trošičku jiný. A druhý komentář zazněl taky od jednoho jaksi mediálně známého člověka, který také řekl, že existují sporty, které v podstatě nejsou sporty, jako například curling. A rovněž to spíš bylo důkazem jaksi jeho neznalosti sportovního prostředí, protože curling je stoprocentně plnohodnotným sportem se vším všudy, který zaměstnává jak hlavu, oproti jiným sportům má ještě prvky, které ho staví z určitého úhlu pohledu i o něco výš. Jo, samozřejmě já se nechci pouštět do žádné polemiky o tom, jak jsou jiné sporty náročné a složité a komplikované. Nepochybuji o tom, že každý sport má svá specifika a je nutno se mu věnovat plnohodnotně a stoprocentně, aby v něm člověk dosáhl nějaké dokonalosti nebo nějakých výsledků.
ale u curlingu je tomu přinejmenším tak, kde navíc, protože curling je týmovým sportem, tak já sám mohu být výborným hráčem, ale to všechno zdaleka nestačí. Musím mít výborný tým a tvorba curlingového týmu je velmi nesnadná disciplína. Je to otázka několika let v podstatě. Přesně tak. Ty nejlepší týmy spolu hrají a to jsme zmínili i u Brada Gyushu 10-15 let, než dosáhnu třeba nějakého velkého úspěchu. Tak teď jsme viděli, Brad Gyushu zahrál věc, na kterou samozřejmě bude těžké reagovat, nebo alespoň tak, že oba dva kameny nejdou jedním kamenem vystřelit z kruhu. Dá se říct, že nejdou, protože jsou na stejné úrovni a jsou poměrně daleko od sebe vzdáleny, čili jakýkoliv pokus o vyražení obou kamenů jedním by byl prakticky na 100% odsouzen k nezdaru. Čili Švýcaři se pokusí vyrazit kanadský kámen a dostat vlastní kámen do pozice, kde s tím bude mít Gyushu aspoň nějakou starost. Ale vypadá to, že End směřuje spíš tedy ke kanadské dvojce. Je to pravda, připomeňme, že Kanada má výhodu posledního kamene. Tohle je tedy poslední kámen Švýcarů, který posílá Ralf Štekli. A metaři nemají mést, protože směr zřejmě ještě není on. Teď tedy Švýcaři mají svůj kámen nejlépe umístěn v cílových kruzích, ale pro Brada Gyushu by to mělo být problém. Musíme použít kondicionál, protože ještě možná vzpomínka na ten první end v některých z nás je. Ano, je to tak, protože téhle situaci, ve které už Brad Gyushu byl, dokázal minout, ale... Takhle bylo to trochu něco jiného. Brad potřeboval předtím vyrazit kámen soupeře a vlastním kamenem rolovat ven, čili měl k dispozici, řekněme, trošku menší část, významně menší část kamene, než má teď. Teď v podstatě jde o to vyrazit švýcarský kámen a vlastním zůstat kdekoliv v cílových kruzích a pro Kanaďany to bude znamenat dvojku a vyrovnání skóre zápasu. Středně rychlý kámen, naprosto na komoru a teď to Brad Gyushu zvládnu a je vyrovnáno. 4-4 po 6 endech, 2 endy dokonce, no tak myslím si, že opravdu budeme mít o zábavu postaráno. Ale ještě, Karle, jak jsi mluvil o curlingu jako o sportu, tak musíme také zmínit velice důležitý a podstatný morální aspekt curlingu. Curling je gentlemanský sport, o dopingu v něm v podstatě nemůže být řeč a o tom chování vlastně a úctě k soupeři, tak to by curling klidně mohl jít příkladem, protože v zápase, kdyby se hráči hádali nebo se neuznávali nebo se opovrhovali, tak to je v podstatě nemožné. Dá se říct, že je to skutečně nemožné, tak pochopitelně, jakmile se ve sportu objeví, řekněme, hodně peněz, tak vždycky to pro některé sportovce či činovníky je určitým signálem k tomu hledat cesty k vítězství, které třeba nejsou úplně korektní. Nicméně v curlingu zatím jsme opravdu nic takového nezaznamenali. Samozřejmě můžeme spekulovat, jestli je to tím, jaký je curling sport, nebo jestli je to lidmi, kteří se v curlingu pohybují, nebo jestli je to tradicí curlingu, která sahá někdy do začátku 16. století. Čili mohou to být všechny tyto prvky dohromady, nebo některý z nich v prvé řadě, ale pravdou je, že curling je, zase abych se nějakého jiného sportu nedotkl, přinejmenším jedním z těch nejgentlemanštějších sportů, které jsou vůbec provozovány na vrcholové úrovni. Tak teď už vidíme začátek 7. endu, center guard kanadský, který teď Simon Štryby se snaží obět, nebo zkrátka posílá švýcarský kámen do zadní pozice až v podstatě na kraj kruhu. A Jamie Korab bude odhazovat druhý kanadský kámen. Vypadá to, že Brad Gyushu se rozhodl, že v tomto endu bude skórovat prakticky za každou cenu a to je pro nás, kteří toto utkání sledujeme, slibné. Mohli bychom vidět zajímavé taktické manévry. Švýcaři naopak směřují k tomu, že buď tedy nejméně dvojku nebo nic. Proto tedy ten švýcarský kámen v cílových kruzích a... Ale tohle to asi tedy... Jamie Korab určitě
nezamýšlel. Já si myslím, že Kanaďané se rozhodli opravdu hrát na dva center guardy a v průběhu zápasu, že budou hrát na to, aby skórovali. A bude to tedy teď opravdu kdo z koho, je to předposlední end, jestliže tým s výhodou, to znamená Švýcaři, budou skórovat pouze jedničkou, tak tím otevřou Kanaďanům šanci dvojkou v posledním endu vyhrát a dvojka je určitě hratelná a takticky je zvládnutelná. Podání by tak už určitě, konec konců jsme to v předchozím endu měli možnost sledovat, takže si dokážeme představit, že to není vůbec žádná velká práce a Ralf Štekli by se určitě musel hodně snažit, aby tomu Gušovi zabránil. Tohle je už kanadská dvojka Ryan Fry. No, znamená to, že švýcarský plán je buď dvě a více nebo nula. To znamená zachování výhody posledního kamene do závěrečného endu, což by pro Švýcary vůbec nebylo špatné řešení, protože stav by byl 4-4 a výhoda posledního kamene by znamenala, že jejich šance na vítězství celkové je poměrně velká. Tohle to nebylo úplně ono, to byl kámen, který byl delší, než měl být. Měl to být jenom freeze a to se nepovedlo. Freeze, ještě připomínáme, že to měl být kámen, který se měl v podstatě nalepit na švýcarský a neposouvat ho. Teď Ralf Štekli si je vědom toho, že ty dva kameny před cílovými kruhy by mohly být problémem, tak zvažuje, jestli tedy se těch kamenů bude zbavovat. Je to určitě jedna z variant, která v průběhu endu přichází v úvahu, nebo v této části endu přichází v úvahu. Druhou je určitě možnost vyrazit kanadský kámen a vlastním kamenem zůstat někde v cílových kruzích. Nicméně Ralf Štekli si je vědom toho, že pokud tedy přijme tuto variantu a bude s ním pracovat až do konce endu, tak je tam neustále riziko, že se Kanaďanům podaří umístit velmi dobrý kámen za ty kameny, které jsou před cílovými kruhy. A už vlastně nebude existovat cesta, jak se tohoto kamene zbavit. A tohle to se Eklerovi povedlo náramně. To byl krásný hit and roll, jak se říká. Vyrazil naprosto přesně kanadský kámen a ještě zaroloval za kanadské center guardy, takže je schovaný, nelze vyrazit a Brad Giušu teď má o starost navíc. Jsou již tři švýcarské kameny v cílových kruzích a je to opravdu, jak jsme již zmínili, tedy kdo z koho. Tento end tedy je významnou bitvou v tomto zápase. Ale je sympatické, že se do toho opravdu oba dva týmy pustili. Taktizování ušlo stranou a je to otevřená válka. A Ryan Fry a vlastně po druhé nezvládnul svůj kámen, dokázal zarolovat a i poměrně velká, protože tam podíváme se ještě, jak to ovlivnilo pozici těch kamenů před cílovými kruhy, jestli to Švýcarům zjednodušilo případné zbavení se obou těch gardů, pokud by to potřebovali někdy v průběhu endu. Na každý pád není vůbec problém pro švýcarský tým vyrazit kanadský kámen v cílových kruzích a rolovat dovnitř. Je to pořád takové váhání mezi tím, jestli risknu hraní s těmi gardy nebo ne. A zcela chápu, že Ralf Štekli z toho má trochu zamotanou hlavu, že cítí, že příležitost je tady. Ano, ty šance se přelévají vlastně teď po dvou slabších kanadských kamenech. Je Štekli, kdo má navrch, kdo může s tím endem hnout. A teď samozřejmě také jde o to, jestli ty jeho úmysly dopadnou i v reálu, navíc tak, jak mají. Teď jsme mohli vidět, jak jsou srovnány kameny před cílovými kruhy a jejich postavení dává i Kanaďanům šanci využít tyto kameny k tomu, aby vlastně přes ně se dostali do cílových kruhů, buď vyrazili švýcarské kameny, nebo posunuli vlastní kameny do cílových kruhů tak, že pro Švýcary bude obtížné se na ně dostat. Ano, samozřejmě Štekli teď zkoumá všechny možné varianty a je vidět, že hodně váhá, že si hodně rozmýšlí ten další krok, protože ten kámen může dost napovědět o tomhle endu. Může samozřejmě i hodně uškodit Švýcarům, ale na druhou stranu jim může i výrazně pomoci.
Ve chvíli, kdy hráč v cílových kruzích pokrčí rameny, tak to obvykle znamená, že neví, že si není zcela jist. A Rolf Štekl to udělal, pokud jsem si všiml dobře, nejméně dvakrát teď za tu dobu, co švýcarský tým přemýšlí. Takže samozřejmě tam také Jan Hauser, Weisskip, který dává rady Skipovi. A v tento moment mu asi Štekl bude naslouchat. Je to možná klíčový moment utkání, to je klidně možné, že teď se rozhoduje opravdu o tom, jak to celé skončí, byť samozřejmě může ten end nakonec skončit pořád ještě i nulou nebo jedničkou pro jeden z týmů a celé to zůstane pořád otevřené. Ale Švýcaři tam mají šanci, jak v tomto endu schorovat větším počtem bodů. Na druhou stranu Ralf Štekl cítí to riziko a teď jde jenom o to zvážit, jestli to riziko za to stojí, či nestojí. No také Kanaděné jsou z toho řádně napnutí. A Jamie Corral si okusuje nechty. Ohryzává nechty. Také jeden znaků neklidu, že jo. A Mark Nicholas ten ani nedutal. A vypadá to, že už je rozhodnuto, že se bude kanadský kámen pryč z kruhu a v zachování švýcarského v cílových kruzích, tak aby tam již čtyři byli v pozici bodujících kamenů. Po tomto kameni tedy budeme mít první polovinu tohoto zatím velmi dramatického endu za sebou. A můžeme se těšit na tu druhou, protože zdá se, že zajímavé momenty nás opravdu ještě čekají. No, to je také jeden z těch paradoxů. Ono se nemusí vlastně teď vůbec nic dít, ale to drama v podstatě je, my na ně čekáme, očekáváme, že přijde něco, co bude velmi důležité. A Markus Egler se teď odhodlal a odhodil svůj kámen. Tak. Hodně rychlý, míří velmi přesně. Velmi hezký pokus. Tak, teď už mají Švýcaři na kruzích čtyři své kameny, Kanaděné zatím žádný. A také vidíte, že... Trojice Kanaďanů, jak vlaštovky. Jak Sony opičky v podstatě. Srovnání, sledují situaci. Brad Gyushu nabízí posunutí toho žlutého kamene, na který ukazuje, za T-line, to znamená mírně do zadní poloviny cílových kruhů, tak aby kanadský kámen, který by do té pozice, kterou Brad ukazuje, přijel, aby byl velmi obtížně vyrazitelný Švýcary. To není zlá varianta, na druhou stranu samozřejmě v této situaci už hrozí to, že pokud se kámen nepodaří takýmto způsobem zahrát, tak už budou Kanaďani možná opravdu tedy v problémech. To by možná znamenalo konec zápasu po tomhle endu, kdyby to takhle. No tak kdyby pak třeba posledními kameny Brad Gyushu hodně. Takska nic nehodil, tak minul. By to samozřejmě byl problém. To asi tak úplně nehrozí. Uvidíme, jestli Mark udrží nervy na úzdě, jestli kameni dá správnou délku, tak aby opravdu tedy ten červený kámen byl umístěn v pozici, ve které nebude snadné ho vyrazit právě kvůli těm švýcarským. Tak opět vidíme, že má velkou rychlost. Ale je na tom stále lépe ten švýcarský. Když to myslím, že pořád není ono. Jeden švýcarský kámen byl venku, ale tenhle ten kanadský zaprvé není schovaný. Je velice lehké ho vyrazit, což... Je komplet celý vidět, opět je tam rol za ty kanadské kameny a já jsem jenom zvědav, jestli Brad Gyushu sáhne k tomu, aby použil ty kameny před cílovými kruhy a nebo jestli k tomu vůbec nedojde. Bude hodně záležet na tom, jak teď budou Švýcaři hrát svůj další kámen. Protože pokud by se jim podařilo zahrát hit and roll, to znamená vyrazit kanadský kámen a přesně zarolovat za ty kanadské, tak by Bradu Gyushuovi možná ani žádná jiná varianta už nezbývala. Jan Hauser a jeho první kámen, švýcarský Weisskip. Samozřejmě naprosto přesný takeout a Švýcaři mají opět čtyřku na kruzích. Thinking dead on the nose is not bad. Tak teď už se o tom začíná mluvit pomalu. Už je na čase. Right on the nose. Kind of wait, peel.
Tak uvidíme určitě rychlý kámen a uvidíme, jestli půjde kámen do gardu, anebo jestli se bude jednat o švýcarské. Pokud jsme slyšeli slovo píl, slovo z úst Breda Gyushu, tak by... Tak jde o ty červené. Ty červené kameny před kruhy teď je to mohly tady, přijít do hry, ano. Je to tady. Počkali jsme se. Uvidíme, nakolik bude odhod Marka Nicholse přesný. Potřebuje prakticky přesně střed kamene, který je blíž k odhazujícímu hráči. To byla krása. To byla velká paráda. To je neuvěřitelné, co opravdu pravačka Marka Nicholse dokáže. My jsme říkali, že dokáže zahrát zápasy třeba se skoro téměř 100% úspěšností, ale v tenhle moment, v takovéhle situaci v sedmém endu, kdy se v podstatě rozhoduje o utkání, zahrát takovýhle triple takeout, no tak to je málo vídaná věc. Opravdu i pro lajka to musel být neuvěřitelný moment. Podívejme se ještě jednou. 1, 2, 3. Nádherné. Teď bude samozřejmě hodně o to, jestli se Švýcarům podaří zahrát dobře hit and roll, to znamená vyrazit kanadský kámen a dostat se za kanadský kámen před cílovými kruhy. Protože pokud se to úplně přesně nepodaří, tak tu možnost budou mít Kanaďané. To se nepodařilo. Ten kámen zůstal stát a Kanaďané jsou vlastně teď díky tomu Nicholsovu skvělému úderu ve výhodě, dá se říct, v tomhle endu. Co stačí jeden kámen, byť naprosto milimetrově přesný a úplně obrátí vývoj celého endu. To je konec konců důvod, proč je Mark Nichols tak cenným hráčem pro tento tým, protože dokáže v pravý moment zahrát naprosto přesný kámen, který situaci vyřeší. To je mnohdy opravdu i úkol hráčů na těch třetích pozicích, že by měli být tím takzvaným řešitelem těch potíží, jak se říká v angličtině troubleshooter, čili hráč, který pokud nastanou problémy, tak zkrátka dokáže ty problémy zvládnout a posunout vlastní tým do pozic, které přinesou vítězství. On každopádně Mark Nicholse vysekal Kanadu z trablí excelentním způsobem. Tak z toho komentáře vidíme, že tam Brad Gyushu má pocit, že jsou nějaká místa, kde ty kameny jezdí rovněji než jinde. Čili pokud by to byl kámen rychlostí takeout, ale byl by to jakoby vahou nebo délkou normální takeout, tak by nemusel ten roll být úplně přesný. Aspoň to byl názor Breda Gyushua na tuhletu situaci, čili velmi, velmi zvažuje, jakou rychlostí vlastně tento kámen hrát. Ale Brad Gyushua určitě ví, o čem mluví, protože vlastně z tohoto pohledu z pravé strany jsme mnoho přesných rolů neviděli. Ano, to je pravda. Většinou to šlo zleva, když už jsem měl nějaký kámen dostat za center guard. Takže i tohle to určitě stojí za úvahu. Máme před sebou v tomto okamžiku 4 kameny, to znamená kameny obou skipů. A ty rozhodnou o osudu tohoto velmi důležitého předposledního endu v tomto utkání. Byť samozřejmě bychom měli podotknout, že pokud by po 8 endech utkání skončilo nerozhodně, tak by se hrál extra end, který by rozhodl o tom, kdo je vítězem nejen tohoto zápasu, ale celého tohoto bazilejského turnaje. Velice prestižního, velice dobře obsazeného, což konec konců účast olympijských vítězů. A tohoto turnaje se mimochodem účastnili i dva české týmy. Byl to tým Jiřího Snítila a tým Davida Šika. Ani jeden z těchto týmů však do závěrečných bojů nezasáhl. Byť v souladu s tím, co jsme tady již zmínili, to není nic jaksi ostudného, protože úroveň tohoto turnaje je skutečně zcela mimořádná. No, je to pravda. Brad Gyushu teď potvrdil své kvality, vlastně hodil draw přímo téměř přesně na střed a mám takový pocit, že ten kámen je dobře schovaný za tím center guardem. Tak jsou to varianty, které jsou samozřejmě účinné, na druhou stranu jsou velmi riskantní, protože pokud zůstane kámen jen trochu otevřený, tak je možno ho vyrazit a Švýcaři by mohli jít do trojky eventuálně i v tomto endu. Navíc by bylo dobře teď mít k dispozici ještě záběr z nějaké horní kamery,
abychom se podívali, jak daleko je od sebe švýcarský a kanadský kámen, jestli se dá hrát přes švýcarský. S tím, že samozřejmě Švýcaři ztratí ten svůj kámen, který budou odhazovat, ale pokud by to vyšlo, tak by pořád měli před posledním kamenem Breda Giushua v cílových kruzích dvojku. Tak tady je to vidět docela dobře, tak vypadá to, že to je varianta, která by mohla zafungovat. Hrát přes vlastní kámen vyražení toho kanadského, který tam před okamžikem Brad Giushua poslal. Švýcaři ještě uvažují, ještě se domlouvají a dívají se od těch odhodových bloků, jestli přece jenom ta situace třeba nevypadá z druhé strany hratelněji. Ralf Tekli a Jan Hauser v rozhovoru a Markus Egler jim ukazuje, kudy by měl kámen přijet. Vidíte, že Markus Egler je v podstatě v roli toho hráče, který v cílových kruzích řídí ty poslední kameny. Je to nepochybně z toho důvodu, že je mimořádně zkušeným a dokáže pro Ralfa Štekliho být v závěru těch endů velkou oporou. Ano, příští rok čtyřicátník, který už v 80. letech sbíral juniorské medaile. Má velice rád golf, ale teď samozřejmě více než patování musí řešit tyhle ty finálové kameny. Ralf Štekli tam zřejmě shledal některou variantu úsměvnou. Každopádně už je to po druhé v tomto sedmém endu, kdy se Švýcaři dlouhé minuty radí o dalším postupu. Teď tam padla varianta freezu na ten červený kanadský kámen, to znamená, že by k němu Švýcaři jen přijeli a ale to by pořád znamenalo, že by ten kanadský byl blíže středovému kruhu. Nicméně varianta, kterou ukazoval Jan Hauser, to znamená hrát to z pohledu odhazujícího zleva, také není úplně marná, protože ta by Švýcary nechávala v případě ideálního odhodu ve hře i na použití toho švýcarského kamene, který již v cílových kruzích je. Nicméně Švýcaři se vrátili zřejmě k té první variantě, kterou jak si popsali a nasadili hned na začátku a Markus Egler již ukazuje koštětem směr odhodu pro Ralfa Štekliho. Samozřejmě napětí ve tvářích je logické. Turné tohoto typu jsou na curlingové poměry dotovány poměrně slušně. Celkové peníze, o které se v tomto turnaji hraje, jsou ve výši 40 tisíc kanadských dolarů. A navíc těch zápasů ve třech dnech je také poměrně hodně, takže ono to ubere i hodně sil a v takhle vypjatém finále je samozřejmě potřeba se soustředit, tak to Štekli určitě. To úplně dobře nedopadlo, ale pořád ještě tam je šance pro Švýcary, že to pro ně může dobře dopadnout, protože z tohoto pohledu je vidět, že by mohly teoreticky fungovat pořád ještě obě strany a Brad Giushua bude muset zahrát svůj kámen velmi přesně a velmi dobře, aby Švýcarům nenechal šanci zbavit se toho kamene, který se teď takřka dotýká úplného středu. Ukazuje, že by možná stálo za úvahu zahrát kámen až úplně k tomu, který již v cílových kruzích je. A tam operoval s tím trojúhelníkem, vlastně, který tam ty kameny vytváří, co tam s tím vymýšlí. Každopádně Brad Giushua má před sebou poslední kámen, poslední kanadský, předposlední celého sedmého endu. Takže rozhodně velmi důležitý. Bohužel jsme si nevzali sem stopky na to, abychom stopli například to, jak dlouho trvá který end, ale myslím, že se shodneme snadno na tom, že tohle ten end je mnohem delší než ty předcházející. Takže podstatně nejdelší. Ano, absolutně nejdelší dokonce možná. A to svědčí o jeho za prvé důležitosti, za druhé o jeho vypjatosti a i o jeho strategické komplikovanosti. Jo, je vidět, že narazili v tomto okamžiku na sebe dvě strategické cesty, které se opravdu střetly
poměrně výrazným způsobem a v tomto okamžiku se zdá, že mají mírně navrch Kanaďané, že jejich šance tento end uhrát je o něco větší, ale hodně záleží na tomto kameni samozřejmě. Kanaďanům se musí podařit, protože pokud ten kámen nebude dobrý, tak by Švýcaři pořád ještě mohli mít řešení pro tento end. Tak uvidíme, kámen dojíždí na kruhy. Přesně na střed a vypadá to, že se nalepí no, ten švýcarský. Tak, no tak. Ale šance tam je. Šance tam je pro Švýcary. Ale rozhodně to nebylo špatné. Kámen má výbornou délku. Otázkou je, nakolik optimální pro Kanaďany jeho umístění. Švýcar teď je třeba ten úhel nárazu případného tedy švýcarského kamene do toho švýcarského, který je tam nedaleko toho červeného mezikruží, vyměřit naprosto přesně dokonale a podívat se, jestli je reálné vůbec tedy oba ty kanadské kameny z kruhu vysunout. Já bych řekl, že to reálné být může, ale vyžaduje to tedy milimetrový kámen. Švýcaři potřebují, aby jejich kámen šel poměrně dost zvenku do toho žlutého kamene, u kterého stojí Markus Egler. Protože jestliže ho Švýcaři trefí poměrně ze středu, nebo řekněme mírně ze středu, tak to nebude stačit na vyražení obou kamenů. Mistr Evropy, vicemistr světa Ralf Štekli má před sebou závěrečný kámen 7. endu a zkušené oko Karla Kubešky změřilo, že to rozhodně není jednoduchý pokus. Švýcaři metou kámen, zřejmě točí trochu víc ke středu. Hodně rychlý, uvidíme. Tak zůstal tam jeden kanadský. Nebylo to, varianta sice možná byla, ale nebyla zrealizována. Švýcarský kámen příliš stočil k té středové čáře a proto to stačilo pouze na vyražení jednoho kanadského. Kanaďané tedy získávají jedničku, přestože v tomto endu neměli výhodu posledního kamene. To byla opravdu velmi strategická, taktická bitva vyspělých curlingových zemí, takže proto se také tak protáhl tenhle ten 7. end. Ale vyšli z něho lépe Kanaďané, kteří před posledním 8. endem vedou 5-4, ale výhodu posledního kamene mají Švýcaři. Budou mít Švýcaři a my buď uvidíme poslední end, a to za předpokladu, že nebudou Švýcaři skórovat jedničkou. Veškerá jiná čísla, která by se objevila v 8. endu, znamenají, že utkání skončí. Pokud by Švýcaři uhráli 1, tak by přišla na řadu ještě ta 9, která je v grafice vidět. A hrál by se tedy extra end, který by rozhodoval o vítězi tohoto turnaje. Takže začíná opět Jamie Korab. A uvidíme. Ten jeho kámen zřejmě bude směřovat na kruhy. Teď je ta varianta v podstatě obrácená. Kdy Kanaďané nemusí útočit, Kanaďané by spíš se chtěli bránit, ale opět zřejmě to mělo být do přední části kruhu. Nepochybně přední částový kruh. Jamie Korab nevěřícně kroutí hlavou, jak se to mohlo jenom stát, tak my všichni to víme, jak se to mohlo stát. Prostě Jamie trošku přetlačil a kámen je prostě delší, než měl být. Je to pro Kanaďany trošku smutné, protože to dává Švýcarům o mnoho větší naději v tomto endu uhrát za 2 a vyhrát celý turnaj. Samozřejmě potřebují dobře zahraný corner guard, kámen před cílové kruhy. Tak to se přesně teď stalo. To se povedlo. A Brad Giušu jako zkušený strateg musí teď zvažovat, jestli taktiku trošičku nezmění, jestli to nebude vypadat malinko jinak, jestli nezačne hrát z gardy a jestli tedy nebude hrát na to, že by tento end přímo vyhrál. Protože samozřejmě tam byla pro Kanaďany docela dobrá varianta nechat Švýcarům 1 a v extra endu s výhodou vyhrát. Tak teď slyšíme tu domluvu. A bohužel tam byl nějaký problém v přenosu toho zvuku, takže jsme neslyšeli úplně všechno. Každopádně Giušu souhlasil s nápadem Ryana Frye. No. Okay.
Tak hráči mají dobrou náladu, to je příjemné pro ně, že nejen tedy vydělávají peníze, ale se u toho pobaví. Každopádně mám takový pocit, že Gyushu mluvil o variantě, že by nerad, aby Švýcaři měli dva gardy nebo něco takového. Line's good. Jistě, no tak v okamžiku, kdy se ocitne kámen za T-line, to znamená v zadní části cílových kruhů, tak přichází v úvahu varianta dvou corner guardů, že tam nehrozí prakticky žádné nebezpečí. Tady tedy Brad Gyushu tímto kamenem se snaží jakoby zavřít Švýcarům cestu za ten corner guard, to znamená jakoby blokuje možnost hraní za ten švýcarský kámen, který je před cílovými kruhy. To je varianta, která tedy ne vždy funguje a samozřejmě v sobě skrývá poměrně velká rizika, protože teď by Švýcarům mohlo stačit i jenom posunout ten kanadský kámen do zadní části cílových kruhů a již se situace začne velmi, velmi komplikovat pro Kanaďany teď myslím. Ralf Štekl ukazoval, že zdvojí ty gardy, to znamená, že by před cílovými kruhy měly být po tomto odhodu dva žluté kameny. A to by celé signalizovalo, že uvidíme opět velmi zajímavý end. Uvidíme pak, jak na to zareaguje Gyushu. Samozřejmě Ryan Fry už má to právo gardy odstranit. Tak. Kámen je před kruhy, určitě bude hrát nějakou roli, jakou to zatím samozřejmě nevíme. Ale mám takový pocit, že Gyushu ho i hned bude chtít odstranit ze hry. Ano, teď ten kámen rozhodně půjde ze hry spolu s tím kanadským. A opticky to teď vypadá, že Kanaďané mají významně navrh, protože mají dva kameny v cílových kruzích. Ale to, že je jeden kámen před cílovými kruhy a Švýcaři hrají, tak to pořád ještě znamená, že šance Švýcarů na to skórovat v tomto endu dvojkou a vyhrát utkání je velká. Každopádně zápas graduje naprosto exkluzivně. Dá se říci, že jsme si nemohli přát na úvod té curlingové televizní sezóny, protože samozřejmě ještě budeme některé podniky vysílat, včetně toho pražského. Tak jako lákadlo toho, co curling může nabídnout, je to opravdu velmi dobré. Štekli už vypadalo, že kroutil hlavou. Ralf se bojí toho, že oba žluté kameny budou velmi blízko sebe. Ale Ralf se bojí oprávněně, protože oni jsou v podstatě, řekl bych, skoro až v jedné linii. To tak skoro vypadá. A navíc jsou tak za sebou umístěny, že Kanaďané je mohou vyrazit oba dva a současně vlastním kamenem vyjet ze hry ven. A Markus Egler, který měl na svědomí několik skvělých odhozů, to teď moc dobře ví, že tato situace se mu úplně nepovedla. Vypadá to, jakoby Brad Gyushu úplně ožil na závěr tohoto zápasu. Ono samozřejmě otázkou je, nakolik byl ten strategický postup Švýcarů to nejlepší, co mohli Švýcaři ze svého arzenálu vytáhnout. Tohle Ryan Fry, jeho ultra rychlý kámen. Dopadlo to velmi dobře pro Kanaďany, protože navíc tam ještě došlo k posunutí kamene na T-line. A Kanaďané mají teď vlastně dva kameny, které jsou blíže středu než švýcarský kámen. Bodují dvojkou, i když samozřejmě nejsou chráněné, ale před kruhy teď není žádná obrana, což je horší pro Švýcary. Takhle mrzutostí je samozřejmě, že ten švýcarský kámen zůstal v cílových kruzích, to Kanaďané mrzet může, to je jisté. Bude záležet teď opravdu na každém kameni, jak se situace vyvine, ale myslím si, že při schopnostech kanadského týmu, poté, co jsme viděli ten úžasný kámen Marka Nicholse, a viděli jsme i některé jiné velmi kvalitní pokusy, takže to Švýcaři snadné mít nebudou v okamžiku, kdy budou hrát bez kamenů před cílovými kruhy. Vypadá to, že tam ještě budou chtít ale Švýcaři umístit.
Slyšel jsem, že tam byla varianta freeze, nevím, jestli se ji Švýcaři tedy drží, ale vypadalo to, že budou hrát kámen až do cílových kruhů. Tento se tváří jako kratší, takže nakonec tedy přikročili k tomu, že opravdu hrají kámen před cílové kruhy, což je určitě lepší, to je rozumnější varianta. Nevím, nakolik tam byl zase vliv Markusa Eglera třeba na to rozhodnutí, ale každopádně bývá to tak, že Skip i nabídne svým spoluhráčům dvě, tři herní varianty, které přicházejí v úvahu, a pak z nich sám vybere tu, kterou považuje za nejlepší. Tak, teď by nebylo špatné zarolovat. Také Brad Gushue nadhazuje různé varianty. A Brad Gushue už také přemýšlí o krok napřed. Už přemýšlí o dalších odhozech. Brad Gushue rozhodně cítí velmi dobrou příležitost utkání skončit v tomto endu, protože před kruhy je jeden kámen a v kruzích jsou dva kanadské kameny lepší než ten švýcarský. Hrozbou pro Kanaďany je nejen tedy kámen v cílových kruzích, ale samozřejmě i kámen před cílovými kruhy. Kanaďané musí zvažovat, jestli se jim podaří třeba udržet tři lepší kameny v cílových kruzích, takže by Švýcaři neměli v podstatě šanci tyto tři kameny vyrazit. No tak Mark Nichols odhrnul ten švýcarský gard a ještě skončil v kruzích. Tak zle to nedopadlo, dopadlo to dobře, byť to asi nebylo úplně ono, to co Kanaďané chtěli, ale jako B varianta to bylo rozhodně slušné. Každopádně švýcarský gard už není takovým tím pravým gardem, už je hodně na straně. Není sice úplně ze hry, stále se s ním musí počítat, ale Kanaďané už mají tři kameny. Právě pro Švýcary už je tam příliš mnoho kamenů v cílových kruzích a Ralf Steckli ví, že dříve nebo později tu situaci bude muset nějakým způsobem řešit, protože by se mohl pak ocitnout před svým posledním odhodem v situaci, kdy bude muset hrát nějaký takřka nehratelný triple takeout, prostě vyražení tří soupeřových kamenů z kruhu. A má v zásadě zase dvě možnosti. Buď může nějaké kanadské kameny vyrazit a snažit se udržet teď dva své kameny v kruhu i třeba v horších pozicích, anebo s nimi začít pracovat, to znamená posunout je do zadní části cílových kruhů a využít je pro eventuální frýzování nebo umístování kamenů tak, aby bylo těžké vlastní kamen vyrazit. To byl nádherný kámen. To je krása, protože sice ten švýcarský kámen nekrytý, ale nejde úplně přesně nebo přesně direktivně vyrazit, protože je za ním hned ten kanadský. Tady právě vidíme využití těch kamenů v zadní části cílových kruhů. Teď pro Kanaďany není snadné se švýcarského kamene zbavit, byť samozřejmě jde to, ne, že to nejde, ale je to nesnadné a hlavně pokud Kanaďané vyrazí švýcarský kámen, vlastním kamenem vyjedou samozřejmě z cílových kruhů a Švýcar by mohl hrát k těm dvěma a v tom okamžiku by byl nevyrazitelný. Tak tohle to byl velice dobrý krok od Švýcarů, velice přesně provedený odhoz. Krásný rol. Samozřejmě švýcarský kámen je blíž. No ale ten kanadský, to je jako kdyby se hrál, to je jako taková přebíjená v kartách, v podstatě. Ty mi dáš kartu, já ti dám ale ještě lepší, protože tohle to bylo opravdu to byl super kámen, naprosto nádherný, vůbec nesnadný, double takeout, znamená vyražení obou švýcarských kamenů z kruhu. Samozřejmě Švýcaři pořád ještě mají šanci uhrát, protože kanadské kameny jsou v zadní části cílových kruhů, pořád tam existují frýzy, posuny těch kanadských a umístění vlastního, to znamená v tomto případě švýcarského kamene do pozice, kdy bude obtížně vyrazitelný nebo takřka nevyrazitelný, ale to, co sledujeme teď ze strany Kanaďanů, je opravdu koncert, to jsou nádherné kameny. Na druhou stranu i smekám před Švýcary, protože jejich kameny jsou výtečné a po taktické stránce oba týmy předvádějí velmi zajímavé okamžiky. Já myslím, že kdyby Švýcaři s takovouhle hrou hráli proti jakémukoliv jinému týmu, tak by zřejmě suverénně vyhráli. Tak proto jsou ve finále, dá se říct asi. Ale je pravda, že tohle je opravdu krásná curlingová bitva s krásnými momenty.
A teď dojíždí švýcarský kámen na kruhy. Zastavuje se v první polovině, v té horní polovině. Tohle není úplně ono, ten kámen měl být určitě delší. Teď on rozhodně půjde s nás vyrazit, aniž by ohrozil. No, Kanaďané to musí prodiskutovat. Ve hře jsou ještě 4 kameny, jsou to tedy kameny obou skipů a je tam opět několik variant, které záleží zaprvé na sebevědomí kanadského skipa, patrně se mu ho dostává. Samozřejmě tam ale hrají roli i, jak už Brad Gush zmínil, i místa některá na ledové ploše, něco se zahrát dá jaksi s velkou jistotou, něco s trochu menší jistotou, čili zvážit všechny tyto okolnosti a samozřejmě odhadnout čeho všeho, tak asi budou Švýcaři v závěru tohoto endu schopni. Vypadá to, že se Kanaďané rozhodli hrát opět trošku vabank, ale tentokrát z mého úhlu pohledu v dobrém slova smyslu, hrát kámen do přední části cílových kruhů a mít vlastně, jestli jsem dobře viděl, nejméně 3 vlastní kameny blíže středu než ten švýcarský, protože si myslím, že ten švýcarský je teď lepší než jeden z těch 3 kanadských, které jsou v cílových kruzích. Vypadá to tak a Brad Gushu se teď odhodla ke svému odhozu, je to jeho první kámen. V samotném, možná úplně posledním endu uvidíme. Kámen ještě nemá dobrý směr, teď už ano, a proto metaři mohou mést, aby dostali kámen přesně na místo, které si Kanaďané naplánovali, což je přední část cílových kruhů, někde červené mezikruží. No tak to je naprosto přesné. Tak skvělé. To se nedá svítit, kdo umí, umí prostě. Teď jsou samozřejmě Kanaďané na tom lépe, mají kámen blíže kruhům, nebo středu, blíže středu a Ralf Štekli. Samozřejmě můžeme očekávat nějakou další brilantní odpověď. Teď už je pro Švýcary trošku překážkou v tom pokračování právě množství těch kanadských kamenů, které jsou umístěny lépe, než je švýcarský, nebo než bude případně švýcarský kámen, který do kruhu přijede. Samozřejmě Ralf Štekli může zvažovat opět ignorování tohoto kamene a zahrání vlastního kamene do dobré pozice, třeba do pozice to frýzu, už několikrát tady zmíněného, znamená přilepení vlastního kamene ke kameni soupeře, nebo ještě pořád může posunovat ten kanadský kámen Breda Gushua za T-line a vlastní kámen mít v poměrně dobré pozici. Nicméně těch kanadských kamenů už je tam opravdu poměrně dost a pokud se mu nepodaří tuto herní variantu zahrát zcela precizně, tak by se mohl dostat do neřešitelné situace. Začíná to vypadat na takeout, to znamená na vyražení toho posledního kanadského kamene, který do kruhu dojel, s tím, že by sebou vzal ještě nějaký kámen, který je vzadu, ale začíná to víc a víc vypadat na švýcarskou jedničku nebo eventuálně na nějaké kanadské skóre. Samozřejmě ano, je tady situace taková, že výhodu posledního kamene mají Švýcaři. Ralf Štekli bude mít ještě k dispozici 2 kameny. Ale právě to, co Karel Kubeška říkal, že Kanaďané kanadskými kameny se to na kruzích jen hemží. Mají tam už 4 a to je na 2 zbývající kameny. Ne neřešitelný úkol, ale každopádně složitější situace, než by se Švýcaři určitě přáli. Ví to i Markus Egler. Vypadá to, že Markus Egler už v cílových kruzích ukazuje směr odhodu pro Ralfa Štekliho. Švýcaři by měli být již připraveni k odhodu. Ještě nezbytné očistění kamene, což je velmi důležité v curlingu, protože i malé smítko může způsobit to, že kámen nejede tou správnou cestou, ale zatočí někam úplně jinam. Tak je to takový klidný takeout, takové jakoby klidné posunutí kanadského kamene a uvidíme, jestli tedy směr bude dobrý. Vítězovou reakci v podání dalších vyražených kamenů a no tak zle to nedopadlo, ale
Stále je ten kanadský lepší. Stále blíže středu. Samozřejmě následně Švýcaři budou moci tento kámen vysunout přes ten švýcarský, který tam právě teď dojel. Ale je potřeba počítat s tím, že Kanaďané teď mají jeden kámen. Jenže Kanaďané hrají, no. Ano. A v ideálním případě by ho Švýcaři určitě velmi rádi vyrazili, ale Brett Guichou nachystá nějakou Guichouárnu, předpokládejme. No, není úplně snadné teď se rozhodnout a vymyslet kámen, který by Kanaďanům zajistil jedničku. Samozřejmě možnost je hrát guard, to znamená kámen do přední části cílových kruhů nebo těsně před cílovými kruhy, tak aby Švýcaři nemohli použít tu cestu vysunutí toho kanadského kamene a aby jim zbyla pouze cesta k jedničce, to znamená umístění, a je to, co Švýcaři nakonec zvolili. Teď tam není způsob, jakým vysunout kanadský kámen z kruhu, a Švýcaři mohou pouze umístit svůj kámen lépe, než je kanadský v cílových kruzích, a tím tedy nás všechny pustit do 9. endu a nechat následovat. To znamená naprosto precizní práci, ten kámen musí v podstatě dojet úplně přesně na střed, protože ten červený kanadský je hodně blízko. Cesta k tomu středu není naprosto jednoznačná, protože před středovými kruhy jsou kameny. Ano, takhle málo tam zbývá. To. Takhle přesné to musí být, Ralfe, asi říká Markus Egler. A směje se. Tak dobrá náda neupouští Švýcary ani v naprostém vrcholu tohoto finále Bazileji, podniku světové curlingové tour, té evropské větve. Já osobně teda z toho, co vidím z těch záběrů kamer, bych volil skutečně dohození na jedničku. Švýcarský tým toho nepochybně je schopen zahrát tak přesný kámen a v extra endu šanci budou mít oba týmy, byť samozřejmě Kanaďané větší, protože budou mít výhodu posledního kamene, ale pořád se to utkání dá vyhrát. Tady je možno to utkání rázem prohrát v okamžiku, kdy Ralf Štekli bude hrát na dvojku, která je nepříliš reálná. No, dá se vyhrát, dá se utkání posunout, ale pokud by ten dohoz na jedničku v podstatě byl třeba krátký nebo dlouhý, tak se utkání dá samozřejmě hned prohrát. A jistě, to je pravda. To je pravda. Vidíte, že Švýcaři zkoumají vlastně úplně všechny kameny, které jsou ve hře. Dokonce teď stojí u toho, který tam posunul Mark Nichols v jednom okamžiku do pozice takového neúplně funkčního corner guardu. Ten samozřejmě v tom úhlu by umožnil vyrazit kanadský kámen a Švýcarům skorovat dvojkou, ale je to velmi, velmi, velmi daleko a je to nesmírně složité a náročné. Opět pohled na Švédy, kteří se patrně už teď v tomto okamžiku tímto kamenem baví. A je to ale také velká curlingová budoucnost tohoto švédského. Určitě. Sportu. Tento švédský tým je velmi talentovaný, dokonce už se účastnil mistrovství světa před rokem a půl vlastně a skončil tam, tuším, na 5. místě, nebo velmi, velmi vysoko, a sehrál celou řadu vynikajících zápasů a jsou to přitom všechno kluci, kteří v tom okamžiku byli ještě v juniorském věku nebo těsně za juniorským věkem. Tak teď se ale věnujeme tomu, co možná rozhodne tohleto finále. Poslední kámen. Je to buď a nebo. Štekliho, ano. Buď a nebo. Já se domnívám, že buď uvidíme vítězství Švýcarů nebo Kanaďanů. Extra end se nám tímto způsobem vzdaluje. Motor Ralfa Štekliho i cesta může být cíl, ale já si myslím, že Ralf Štekli určitě chce dorazit do cíle. Posunout tenhle ten kámen, který nevyrazil ten kanadský, který byl potřeba. Bylo to hodně statečné, ale zůstala tam kanadská jednička. Kanaďané vyhrávají tohle finále 6-4, ale viděli jsme naprosto parádní souboj. Brett Guichou doskypoval svůj tým k velice příjemné finanční prémii, no a potvrdil to, že je to zkrátka olympijský vítěz a
ukázal své kvality. Viděli jsme nádherný zápas, oba týmy hráli perfektně. Já děkuji Karlu Kubeškovi za spolukomentování. No a u curlingu se s vámi opět budu těšit brzy na viděnou. Mějte se hezky, nashledanou.